Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u hlavní vysílací relace zpráv Neon TV. Tento týden se nesl v rámci ekonomických úspěchů, ať již pro pivovary nebo budoucí zaměstnavatele studentů. Nacházíme se před Fakultou managementu a ekonomiky, kde právě probíhají Business Days ve dnech od 11. do 12. listopadu. Tyto dny umožňují studentům udělat si představu o budoucím uplatnění na trhu práce. O kolikátý ročník Business Days se dneska jedná? Je to první ročník, který je pořádaný Job Centrem Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně ve spolupráci se Studentskou unií. Předtím veletry pracovních příležitostí už probíhaly na univerzitě, ale pořádala je i AST Zlín. Je tady nějaký doprovodný program nebo čeho všeho se můžou studenti zúčastnit? Během celého dne můžou navštěvovat prezentace firem, které jsou tady přítomné. Během těch prezentací po čtyři vystavovateli vždycky dojde ke slosování, kde můžou vyhrát věcné ceny, můžou dostat dárkovou tašku, kde jsou propagační předměty univerzity. A na závěr celé akce bude slosování o první cenu, což bude dneska dárkový set, kufřík s kabelkou a poukaz na pracovní stáž od ISEC Zlín. My v podstatě tady vystavujeme různé pozice pro absolventy, děláme jim samozřejmě personální poradenství a i workshop jsme tady před malou chvílí měli, takže setkal se s úspěchem. Já si myslím, že to je všechno super a skvělé. A čím se snažíte třeba studenty nalákat? Proč by měli jít právě k vám? My se snažíme nalákat studenty tím, že je aktivně oslovujeme a říkáme jim, jaká je situace na tom pracovním trhu, co ten pracovní trh nabízí a jak se mohou uplatnit po absolvování svého oboru. A přijde ti tato akce užitečná pro studenty, že se můžou něco nového dozvědět? Tak určitě je to strašně málo lidí z praxe, tak se můžu pýtať přímo na akoby věci, které jich zajímají. Od lidí, kteří v tom pracují a kteří se v tom pohybují, tak si myslím, že určitě je to užitečné. A tak určitě. Myslím, že pokud člověk opravdu má zájem o práci, tady si toho najde spoustu. Tady je široká škála nejrůznějších firem a hlavně všechny jejich merchandise produkty jsou opravdu užitečné. Jako. Určitě, akorát bych si představila, že ty, co tady sedí a říkají ty informace, že budou možná trošičku víc aktivní. Tiež mi prišlo, že niektorí sú veľmi aktívni, že nám veľmi rozprávajú k tomu a je to super a niektorí len tak ako je im to v podstate jedno. Jak ste sami videli, tak Business Days sú veľmi užitečnou akcií jak pro studenty, tak i pro firmy. Pro Neon TV Lenka Šubová. Vítání prvního ročníku markeťáku letos proběhlo v klubu Ačko pod tradičním názvem Advert Party. Zúčastnili se ho i představitelé katedry marketingu, kteří pasovali své nové studenty. Nacházíme se před zlínským klubem Ačko, kde již odstartovala tradiční advert party. Tak se pojďme podívat. Jak jste se těšil na letošní ročník? A od mňa som tešil, pretože znám studenty prvního ročníku, idalkáře, ktorí sú dneska tady také, tak som sa docela tešil. A jaké máte spomínky na minulý advert? A to sú krásne spomínky. Ja som tenkrát začal také, ja som byl také akoby prvák, ako učiteľ. A náhodne proste som byl jediný učiteľ tady, takže nakonec som musel pasovať ja. Který kostým sa ti dneska líbí nejvíc, kromě tvého? Mně se tady dneska líbí úplně všechny kostýmy, protože všichni jsou úplně čikitózní. A ty jsi banán? Já jsem čikita! Kromě toho mého se mi líbí banán. Mně také ještě tady Kristýnka. Mně se líbí čikita. Mně se líbí taky čikita, ještě tady bratr. To je moje manželka, víte. Jako každý rok se advert velice povedl, všichni se spili jako farmářská zvířata a při pasování nebyl nikdo zraněn. Pro Neon TV Lenka Šubová. Nakonec naší relace pro vás máme reportáž i z pověstné pivní spirály. Tato akce, která probíhá i v několika městech České republiky, je tradičně pořádána Studentskou unií a má ve Zlíně svou dlouholetou tradici.
Nacházíme se ve zlínském Musiclandu, odkud právě před chvílí odstartovali davy lidí na tradiční pivní spirálu. Tato akce se koná letos již po 20. a my se jdeme zeptat organizátora, jaký má názor na letošní ročník. No, jako celkem zatím jsme spokojení, bohužel běží méně týmu než loni. I s tím, že je to 20. ročník letos, což už je opravdu jako něco. A zatím jako jde to. Já jsem se vrátil zrovna z COSPO, že jsem si projel všechny lidky jako manažer a vypadá to dobře. A plánujete pokračování i příští rok? Za sebe nevím, popravdě, možná to přivezme někdo jiný. Kolik jsi měl dneska už piv a jak se cítíš? Měl jsem dneska už tak 13 piv a cítím se už tak trošku opila. Máte nějaké ambice na výhru? Ambice na výhru mám, no. Je to úplně úžasné a jsem najbaná strašně moc. Jako úprvně je to zajímavé. Náročné, ale dáme to. Hej, víš co, bylo to strašně náročné, jakože skrz to, jak to bylo dlouhé. A já bych chtěl říct, že to bylo výborné, ale my jsme poněkud prostě organizační struktura byla náročná, ale bylo to výborné. A ináč bych chtěl říct, že Kašík, ať nechytá, prosím vás, ať Kašík nechytá, to je také poleno. Já věřím Kašíkovi, že se do té formy dostane. Ne. On se on věří Kašíkovi. Dostane! Víte co, já už to běžím po čtvrté. Můj kamarád, který mě k tomu dotáhnul, můžu poprosit? Ten už to běží po sedmé. Já po čtvrté, řekněme, že třikrát jsme byli druzí. Je to úžasná záležitost. Každý student si myslím, že potřebuje občas oddych. Jestli tohle doběhne nebo nedoběhne, je to čistě jeho věc. Nejrychlejší tým pivní spirál 2014 s časem 2 hodiny a 3 minuty je ET Technology. Tahoun manšaftu, který vedl manšaft, vole, a běžel ke předu. Běžel ku předu, já jsem jenom pil, nic jiného mě nezbyvalo. Myslím si, že... Jedno pivo za druhým a běžce, já jsem potřeba běžce. Myslím si, že jde se dospod za 2.06, nebo kolik jsme to měli, myslím, že je solidní čas. A nemusíme se na to stydět, ani naše děti se na to nemusí stydět. Ty vole, naše děti se za tohle budou stydět. Jak jde vidět, akce se velmi podařila a to je pro dnešek z pivní spirály vše. Pro Neon TV Lenka Šubová.